prdeli větrák, slyší ho jak šlo. Dneska byl vítr, proč to neopravil? No to opravíš. Z toho na plátku tam malý větrák. Teda neudělal si. Lido, ježiš, debil slepej, ty vole, to myslel, že chceš odbočit. No máš tam blinker? Právě debil slepej. No ses nelekla. No úplně, máš na díru podle. Ne, to tam budeme dělat. Já jsem ani ne to. No jak nebrzdí. Pak nevíš to. To je normální parkovací místo. Pojď tady? Jo, budu, my se potřebujeme, klíče jsou peníze tady, jo? nemáme, tak